Takže čau lidi, mé jméno je Kulišek a vás vítám u prvního videa z Robloxu. Já vím, už dlouho video nevyšlo, takže se moc omlouvám a vrhneme se na to. První minihru si zahrajeme Zombie Attack, pak Hide and Seek a sorry, kdyby jsem se nahoru sekal. Kdybych se sekal nebo tak nějak, tak se moc omlouvám. A vrhneme se na to. Já se teďkom spíš budu koukat na hru a ne na vás, takže se omlouvám a jdeme hrát. Kdyby jsem já nešel slyšet, tak asi chvilku nebudu mluvit, doufám, že to nebude vadit, takže můžeme teď. Dělejte. Já se zalekl. Ne, umřu. Do prkínka. Tak já musím otočit pardon. No, tak já to točím teď. Ne, to, co je s tím? He what? The fuck? Okay. Cyklo.
Strašně se kasare lidi, kdyby to tak spadalo. Ježíš, to je ten král, to moc nemám. Já budu prostě tady. Jsem to vzdělal, ty střelí, mě to tam hned za mě, nebo na zápičku, nebo vyhrál. Já to mě nechci. Nech mě. Sorry, lidi. Ne, už ještě. Co?
Já game over. Nic lidi, dáme si jenom a... No, ještě ne. Ve dalším videu do revolver a zimě to vidu a dáme si hide and seek. Takže počkejte, nikam neodcházejte a já se vám hned ozvu. Mimochodem jsem zapomněl říct jednu věc, prosím vás lidi, dejte mi odběr, like a prosím sdílejte s všem kámošům a čau. A ještě se koukněte na Domčův kanál Dodo 41 a dejte mu taky odběr, komentář a like. I know. Jdeme na tu porosky, nepanima, nerozumím. Dobře, rozky. Jeden, si. Zahrajeme si jednu, dvě hry. Mudr zrovna se připojil do nějaký hry, což se mi nestává. Aspoň tam. Doufám, že budu hrát. Já budu hrát. O jednoho dál bych byl já. Starting. Bye. Post. To bye. To je tak otravný to bye. Nazdar. Já vím, kde budu se schovávat. No, devět. Jebeti. The fuck? The fuck? The fuck? Co? Tak to zamluvám lidi. No, konečně. Byla chyba. Já se teďkom přesnu, no. Je. Starám se, no. Ne!
Bye. No nic, takže mohli bychom to u tohohle videa ukončit. Doufám, že se líbilo. Dejte like, odběr a podpořte mě a čau.